Milí posluchači, je středa 18.5.2022 a my si povíme dnes něco o Itálii a o manírech, které se nápadně podobají těm, co sledujeme nejenom v České republice. Dnešní téma se bude týkat justice, soudů a procesů za pochybných podmínek. Téma, které se týká v mnoha případech i našich slovenských sousedů. Udavačství a cenzura se rozmáhá v nehorázné míře. Co to znamená? Zažívá Svobodné rádio a Vladimír Kapal na vlastní kůži. Velmi moderní je dnes lustrování stránek na sociálních sítích různými organizacemi a zakomplexovanými osůbkami, které neví, jak jinak obstát v tomto světě. Tento týden běží na Slovensku skandál týkající se bývalého šéfa Nejvyššího soudu a exministra spravedlnosti Štefana Harabina, který byl obviněn na základě jednoho facebookového statusu. O tom si více povíme v průběhu této hodiny. Chci nejprve reagovat na otázku mnoha posluchačů a čtenářů, jak je to vlastně nyní s tím trestním stíháním Mattea Salviniho, který ve funkci ministra vnitra dokázal významně snížit příliv nelegální migrace do Itálie a tím pádem také do Evropy. Poslední proces se španělskou neziskovkovou lodí Open Arms je mediálně nafukován a využívají ho hlavně dobroláskařsky naladěné politické síly a také organizace, které se podílí na imigračním obchodu. Je to biznis s lidským masem. Poslední stání u soudu v Palermu se konalo tento pátek 13.5.2022. Právě zde bylo velmi dusno, doslova skandál to, co se dělo. Podívejme se tedy, co se skutečně stalo v soudní síni, na celé to pozadí. Převezmu dnes informace z italského deníku Libero, kde se dočtete v článku z 15. května 2022 shrnutí událostí, takže zde přináším přesný překlad. Při procesu s Mattem Salvinim, vůdce ligy obviněného z únosu, který se konal v bunkru u Ciardone v Palermu, se stalo všechno možné. Elektrické výpadky proudu, spory mezi státními zástupci a advokáty, umělecká vystoupení před věznicí a svědek předvolaný obžalobou, který nakonec skončil u obhajoby práce bývalého ministra vnitra. Páteční ráno 13.5.2022. Probíhá nové slyšení v procesu Open Arms. Španělské lodi se 147 migranty na palubě, která se v srpnu 2019 umístila u pobřeží Lampedusy a čekala na objasnění, ve kterém přístavu se může vylodit. Podle obžaloby příliš dlouho a proto je Salvini obviněn z únosu a odmítnutí oficiálních dokumentů. Salvini tenkrát publikoval selfie. V tomto bunkru jsou souzeni mafiáni,
Dnes jsem obviněný já. Mateo nelituje. Bránil jsem hranice, čest a bezpečnost Itálie. Jsem hrdý, že jsem to udělal a nemůžu se dočkat, až to udělám znovu. V soudní síni to mezi obžalobou a obhajobou jiskří a jednání je na pár minut přerušeno. Děje se tak během svědectví Fabricia Manciniho, ředitel imigrační služby na ústředním ředitelství imigrační a pohraniční policie ministerstva vnitra odpovídá na dotazy státního zástupce ohledně načasování vylodění, ale když uvádí, že i po kauze Open Arms došlo k podobným epizodám, procedura zahrnovala několik dní čekání na evropské přerozdělení, státní zástupce ho přerušil a to s agresivními tóny. Stěžuje si právnička Giulia Bongiorno. Zde dodám, že v tomto deníku se o tomto excesu psalo již v pátek a Salviniho obhajoba uvedla, že tyto agresivní tóny nelze použít vůči svědkovi. Žalobce popřel, že by takové tóny použil. Uzavřeli jsme mír, řekla Bongiorno, když slyšení znovu začalo. Co se stalo? Že svědek obžaloby nakonec souhlasí se Salvinim? Nebo každopádně z jeho slov je jasné, že si nevládní organizace tak trochu dělali, co chtěli. Někteří z nich, jak uvádí Mancini, šli mimo pravidla. Zavedli alternativní systém k tomu oficiálnímu, často ani nedávali oznámení úřadům. Až do 12. února 2019. Svědek pokračuje a odpovídá na otázky obžaloby. Byl to odbor pro občanské svobody ministerstva vnitra, který rozhodoval o tom, který přístav přidělí lodím převážejícím migranty. Po tomto datu byla žádost o bezpečný přístav předána také přímo kabinetu ministra vnitra. V konkrétním případě Open Arms bylo rozhodnutí z ústředního imigračního ředitelství, respektive mého ústředního ředitele, ale indicie přišla z kabinetu ministra vnitra. K podrobnostem ke svědectví Fabricia Manciniho se ještě později vrátíme do detailu. Problém s elektrickým systémem vede k novému přerušení slyšení. Spadl PA systém. Poté práce pokračují dalšími svědectvími. Anabel Montes, vedoucí mise Open Arms, hovoří: po druhé záchraně ze 2. srpna 2019 69 lidí, kteří byli předáni k 55 z předchozího dne, Malta čekala, než odpověděla negativně na naši žádost o bezpečný přístav. Itálie nás informovala, že předá sdělení příslušným orgánům. Mezitím, vzhledem k nesouhlasu Malty, byl nejbližší přístav Lampedusa. Cestou na ostrov jsme obdrželi dekret o zákazu italských výsostných vod, který jsme nikdy neporušili. Podle Mattia Maria Di Natale, lékařky CISOM, to je italský pomocný sbor maltéského řádu, podmínky migrantů na palubě
byly nejisté, byli nahromaděni. Několik mělo zranění, hlásili, že prý od zbraní. Před místností bunkru u Chardone se odehrává statické představení umělecko-kulturního hnutí Your Voice, ve kterém je bývalý ministr představován jako sedící na židli, u nohou jsou tři polonazí chlapci zabaleni do průhledné látky. Na konci slyšení Salvini také učinil prohlášení k dalším otázkám. Co se týče Ukrajiny, tak Salvini řekl, cituji, doufám, že Evropa je propagátorem míru a ne posílání jiných zbraní. Na téma porodnost řekl, v Maďarsku už několik let funguje zákon o porodnosti, který je založen na půjčkách s nulovým úrokem a zvýhodněné hypotéky pro ty, kteří se ožení a mají děti. Ke komplikovaným vztahům uvnitř italské vládní většiny řekl, hádky hnutí pěti hvězd a demokratické strany mě nezajímají. No a jak jsem již řekla, tak ještě něco ke svědectví Fabricia Manciniho. 14. května 2022 byl na toto téma v témže deníku článek s titulkem Open Arms Matteo Salvini a rozhodující video nevysvětlitelně zmizelo ze složky. Záhada v procesu Open Arms, v němž je obviněn Matteo Salvini, vůdce ligy a bývalý ministr vnitra. Video popírá španělskou nevládní organizaci, ale dva rozhodující dokumenty zmizely ze spisu. Mělo by existovat nezveřejněné video, které by mohlo zvrátit proces ve prospěch Salviniho, kterému hrozí až 15 let vězení za únos a odmítnutí oficiálních dokumentů za to, že se postavil proti vylodění migrantů z nevládní organizace Open Arms v srpnu 2019. Během svědectví v pátek jako ředitel imigrační služby a pohraniční policie ministerstva vnitra dr. Fabricio Mancini odhalil existenci videa, které mělo zvěčnit první zásah nevládní organizace. Je 1. srpna 2019 v libyjských vodách SAR se loď blíží k malému člunu, který, jak Mancini poukazuje, ve skutečnosti nebyl v nebezpečných podmínkách, nebyl v nebezpečí. Jak dokazují některé snímky pořízené díky italské ponorce, která se v oblasti nacházela. Přesto nevládní organizace zasáhla, aniž by informovala úřady nebo spustila poplach, ospravedlnila se naléhavostí přivést lidi do bezpečí. Video tuto rekonstrukci popírá. Bylo předáno římským žalobcům a všem sicilským žalobcům. Ale nevysvětlitelně není ve spisu soudního procesu. Prozrazují zdroje obhajoby v čele s Giulio Bongiorno. Záhada, která se přidává k další detektivce. Chybí také dokument velmi prospěšný pro Salviniho obranu. Je to oznámení o zločinu vypracované finanční policií Guardia di Finanza
ve kterém byl pro velitele Open Arms a vedoucího mise předpokládán trestný čin napomáhání k nelegálnímu přistěhovalectví, jak oznámil kapitán karabiníků Eduardo Aneda na jednání soudu 17. prosince 2021. Ani tento dokument podle Salviniho právníků není ve spisu, přestože obsahuje relevantní informace o činnosti nevládní organizace. Čím hlouběji se ponoříte, tím více znepokojivých detailů a zpráv se objeví. Zní poznámka obhájkyně Bongiorno s ohledem na další slyšení, které je naplánováno na 17. červen tohoto roku. To je zatím o procesu se Salvinim všechno. Dodám pouze ještě, že Salviniho liga dosáhla konání referenda o justici. Je tam navržena celá řada změn, celkem 5 bodů. Toto referendum se bude konat 12. června 2022, takže de facto za několik týdnů. Zajímavé je také to, že se o tom záměrně nikde nepíše. Lega na to již upozorňovala a během posledního víkendu v květnu a prvního víkendu v červnu budou organizovány všude informační stánky ligy, které budou otevřeny všem bez ohledu na stranickou příslušnost. No a zde se nyní vrátíme k tomu skandálu na Slovensku ohledně bývalého šéfa Nejvyššího soudu a ex-ministra spravedlnosti Štefana Harabína. Zjišťovala jsem u Slováků, jak je to mezi jejich občany bráno. Takže zde cituji názor jednoho slovenského občana, který se shoduje s mnoha dalšími. Vidí to jako snahu odstavit opozičního politika represivními složkami státu. Vláda Slovenské republiky by měla zmírnit svůj postoj, ve kterém přímo, jako kdybychom už byli stranou konfliktu, co se války týče na Ukrajině, pokud by Štefan Harabin například komentoval byť i osobitě konflikt v Jemenu, což je také plnohodnotná válka se vším, asi by ho NAKA neřešila. NAKA je Národní kriminální agentura prezídia policejního sboru na Slovensku. Prohlubování společenských rozporů pro ukrajinského kontra izolacionistického křídla stoupenci neutrality ve slovenské společnosti nikomu neprospívá a na situaci na frontě nemá žádný vliv. Jen z toho všeho je slovenská společnost stále nervóznější. Kdo chce na situaci na frontě něco měnit, ten musí být tam na místě. Jinak nezmění nic a bude dříve či později muset přijmout výsledek, jaký fronta přinese bez ohledu na to, koho na Slovensku zavřou. Takže to byl názor jednoho slovenského občana, který se shoduje s mnoha dalšími názory. Já vám pustím nyní převzatý pořad z Facebooku slovenského týdeníku plus 7 dní, abyste si mohli udělat obrázek o tom, co a jak se tam děje. Kondičku, můžeme, ak se dá vyjadrení k tomuto celému dnešnému dňu, ak chvilku vydržíte. Naštartoval jsem prezidentskou kampaň. Čiže můžete nám povedať, že... Čo vám chcete povedať k tomu dnešnému zadržaniu, obvineniu? Pozrite, ide
evidentně o politickou akci kriminálníka Lipšice a kriminálníka Honsa, který za to, že jsem bol si úctit pamiatku vojakov Červenej armády a že jsem povedal, že je banderovský režim na Ukrajině, který kolaboroval někdy s Hitlerom a teraz vraždil ženy, děti, starcov na Donbase. Já jsem povedal len pravdu. Vy jste ale povedali, že za názor. Nepovedali jste ale v tom statuse, že byste konali podobně jako Putin? Já jsem rozhodný odporca nacizmu a banderizmu. Jste aj odporca vojny na Ukrajině? Samozřejmě, že jsem odporca. Čiže odsuzujte to, co robí prezident Putin. Počkej, jak to vyhlásil vojnu? Veď Ukrajina nevyhlásila vojnu. Dobře, pýtam se. Počkajte, co tarete hluposti? Vojna je na Ukrajině. Ja sa vás pýtam, ja vám kladiem otázku, ja že či... Ja som povedal, samozrejme, že odsudzujem akékoľvek násilie. Ale treba skúmať, kto začal násilie. Kto začal vraždiť deti na Donbase. 14 000 je vyše tam mŕtvych. A to robil Ajdar Ázo. Viete čo? Vy spochybňujete, že tú vojnu rozputal Putin? Ja som bol v kancelárii teraz a tam... Na tom zozname tablička extremistických názvov je Azov. Viete, a ja... Ale vy neodpovedete na otázku. Ja odsudzujem nacizmus a nacistické symboly. Aj Žilinka povedal, že Azov v Trenčine na pomníku je nacistický symbol. A nacistický symbol používa Zelenského banderovská vláda. Používa tento systém. Symbol. Ja sa pýtam, či odsudzujete, že Putin napadol Ukrajinu. Počkajte, ešte... Môžete odpovedať? Ešte raz. Nie, ešte raz môžete odpovedať? Vy mi odpoviete na to, že či schvaľujete zavraždenie 14 000 civilistov, ženy a deti, starcov na Donbase. Odpoviete? Nie, odpovedajte mi na otázku. Pán, nie, tu sa pýtam ja. Vy sa môžete pýtať, koľko pán, chcete. Najprv, či chcete. Vy ste politicky exponovaná osoba. Takto. Ja som sa opýtal v zapisnici teraz pana Honca, či bude stíhať Lipšica, lebo schvaloval vraždenie Srbov a Iračanov. Či mu zaistí notebook, lebo Lipšic schvaloval vraždenie Srbov a nie je rozhodnutie Bezpečnostnej rady OSN, či Lipšic sám seba zobere do väzby. Aj s Honcom. Môžeme k veci. Podľa tomu dnešnému úkonu. A čo sa teda dialo dnes u vás hore, keď prišiel policajti? Nič. Chceli si overiť len môj Facebook. Tak ako som im notebook dal, to bolo všetko. Tak ako ja nepopieram Facebook, ktorý som dal. Hej. Ja som povedal svoj názor na situáciu, že nie je možné tolerovať vraždenie ruskojazyčného obyvateľstva. Veď na Ukrajine 52% hovorí ruským jazykom a fašistickí banderovci zakázali ruský jazyk. Čo ste všetci osprosteli, alebo čo? Čo vám všetko zaistili, pán Harabin? Nič. Nič mi nezaistili. Notebook som im dal aj telefon, lebo tam robím Facebook. Čo by mi mali zaistili? Robili úkon aj u vás doma, alebo tu vás rovno zobrali, alebo ako to celé prebiehalo? Všetko prišli ku mne, ja som im dal notebook, A ten status 26.2. ste zmazal? A prečo by som ho mazal? Lebo ho nemáte už na nástenke. Ja neviem, kto ho možno zmazal Facebook. Ja som ho nezmazal. Uh-huh. Ja určite toto, čo poviem, nikdy nemážem. Aj to, že Lipšic pôjde do basy. Raz sa dožibiete toho. Čiže v tomto obvinení... Tak sa toho statusu, že by ste urobili to isté, čo urobil Putin? Počúvajte. Ja som povedal status a na tom statuse trvám, že je to môj názor. Ja som tam odsúdil vraždenie civilistov na Donbase. 14 000. Vy ste sa o to nezaujímali. Ale či to nie je kvôli tomu statusu, že by ste urobili to isté, čo urobil Putin? Kvôli ktorému statusu je to? Však ten status, ale však vy čítate iba prvú vetu statusu. Ja sa pýtam, že ktorý status? Z ktorého dňa je ten status, pán Harabin? Čak si to zistíte na notebooku. Je to ten, ktorý bol teraz zmazaný, ktorý tam už teraz nie je. To je on, ja ktorý... Ja aj neviem, či bol zmazaný. Ja som im celý notebook dal. Čo? Čiže to obvinenie, vy ste tam nejaká sa zavíste v tom prvom odseku, alebo ako to? Ani podmienka za to nebude, to bude oslobodené. Prečo nie? To bude oslobodené. A ešte budete vy platiť z vašich daní mne odškodnenie za nesprávny úradný postup. Prečo vy? No lebo však ako vy platíte dane. Ale prečo mám to ide... platiť za nejaký... No tak lebo to ide z peňazí štátu. Nesprávny úradný postup, Honza Lipšica, zaplatíte vy. Ale v čom bol nesprávny?
lebo som nespáchal trestný čin. Viete to? Ja, 40-ročný trestný sudca, som nikdy neskrivil zákon, ani ho nikdy neskrivím. Za to, že si ja poviem, názor na fašistov banderovský na Ukrajine, ja som neanobil ukrajinský národ, ja som iba odsudzoval nacistov a banderovcov, ktorí vraždili Šulcov starý otec, Gruppenführer Wehrmachtu, učil Ukrajincov vraždiť ženy a deti Rusov, Poliakov, Ukrajincov a Židov. My sa pýtame na to, čo sa deje teraz. No, kto prišiel na Ukrajinu? Teraz nastúpili pohrobkovia fašizmu do riadiacich štruktúr Európskej únie a riadiacich štruktúr Českých štátov EÚ. Starý otec Dudov bol osobný priateľ Stepana Banderu. To neviete? Čiže Hitleroši nastúpili do riadiacich štruktúr štátu, ktorým je aj vo voľnej podobe EÚ. Nerozumiem tomu, že prečo sa nevyjadrujete k tým okolnostiam, ktoré sa dejú teraz jednoducho. No veď ako ja odsudzujem nacizmus. Ja sa pýtam, či odsudzujete to, že Putin prišiel na Ukrajinu a rozpútal vojnu. To sa pýtam. Ja som odsudzoval... Áno, alebo nie, to je jednoduché. Ja som odsudzoval akékoľvek nacistické prejavy na rozdiel od vás vždy. Ja odsudzujem všetky nacistické prejavy. Čo je to podľa váš nacizmus? Lebo asi si nerozumieme. Tak si to naštudujte v publikácii. Ja sa vás pýtam, lebo mám pocit, že vy tomu nerozumiete. Keď neviete, čo je nacizmus, tak s vami nemôžem debatovať. Keď neviete, čo je nacizmus. Veď vy neviete ani, že Schulz bol Gruppenführer Wehrmachtu. Schulz a Duda, Stepan Bandera. Neviete, čo je nacizmus? Sa naučte. Štefan Harabín citoval znesvěcený památník v Trenčíně. Já jsem osobně viděla to samé tento víkend na památníku v Piešťanech. Místní obyvatelé, jak mi bylo řečeno, podezírají místní ukrajinskou komunitu. Nyní vám pustím ještě převzatý pořad z facebookové stránky Štefana Harabina, kde včera ještě publikoval doplňující informaci o jeho obvinění. Vážení priatelia, ještě stručně k včerajším udalostiam spojených s nezákonnou domovou prehliadkou, kterou zinscenovali politický Honc a Lipšic. Známi to kriminálnici v radoch policie. Ja som status na Facebooku nepopieral. Ja som na neho hrdý. Preto nebolo potrebné mi odnímať notebook ani mobil, lebo dokumentovať trestnú činnosť, ktorú ja sám priznávam, týmto spôsobom nebolo dôkaznými prostriedkami nutné zabezpečovať. Notebook mi bol odňatý jednoznačne preto, aby kriminálnici a eurofašisti v polícii mohli tam vniesť údaje, ktoré nie sú moje, a na podklade týchto neexistujúcich údajov vyrobiť neexistujúcu trestnú činnosť. Dozvedel som sa to od čestného policajta, spravodlivého, ktorý už sa nemôže pozerať na tie svinstvá, ktoré stvárajú niektorí prostituídni policajti. Poviete si, a veď ako nech Harabin poda trestné oznámenie. No nepodám ho teraz, pretože keby som ho podal, tak tohto čestného, spravodlivého policajta okamžite eurofašisti v policii zlikvidujú. A nyní vám prečtu ešte niečo z Vatikán News. Parolin. Válka je nesmyslné násilí, musíme být tvůrci míru. Takto se píše na Vatikán News v projevu na konferenci pořádané Římskou papežskou univerzitou Urbaniana a organizované marockým velvyslanectvím při svatém stolci. Vatikánský státní sekretář kardinál Pietro Parolin připomněl dobré vztahy mezi Vatikánem a severoafrickým státem a zopakoval papežovi výzvy ke konkrétnímu závazku ukončit konflikt na Ukrajině. Benedetta Capelli,
Vatikán News. V tomto období poznamenaném nesmyslným násilím je Svatý stolec odhodlán přispět k úsilí o mír, který je spolu se spravedlností a bratrstvím také Božím darem, o který vroucně prosíme. Tato slova pronesl kardinál státní sekretář Pietro Parolin během konference na Papežské univerzitě Urbaniana zaměřené na dialog a společné dobro, kterou pořádalo marocké velvyslanectví při Svatém stolci a suverénní vojenský řád Malty. Pandemie a konflikt na Ukrajině jsou hlavními problémy, na které je třeba reagovat architekturou míru. K níž přispívají společné instituce. Existuje však také, vysvětlil kardinál, řemeslo míru, které se týká nás všech. Úcta k lidské důstojnosti. Náš svět, řekl kardinál, žízní po míru, po tomto neviditelném dobru, které vyžaduje úsilí a stálý příspěvek všech. I s ohledem na pandemii dodal, je třeba rozvíjet konkrétní procesy ve službě míru, přičemž do středu každého jednání je třeba postavit posvátnou důstojnost lidské osoby a úctu ke společnému dobru. Všichni jsme povoláni přispívat ke globální a trvalé architektuře míru. Státní sekretář připomněl papežova slova, adresovaná diplomatickému sboru, akreditovanému u Svatého stolce, a zdůraznil zejména dvě klíčová slova – dialog a bratrství, podle něj základní centra k překonání krizi současné doby, charakterizované ohlušujícím hlukem válek a konfliktů. V posledních dnech, zdůraznil papež František, několikrát vyzval všechny aktéry mezinárodního společenství, aby se konkrétně zavázali k ukončení této strašné války. Mír a rozvoj. Kardinál Parolin rovněž připomněl navázání diplomatických vztahů mezi Svatým stolcem a Marokem, které započalo v roce 1976, návštěvu Jana Pavla II. V roce 1985 a návštěvu papeže Františka v roce 2019, který tuto zemi označil za přirozený most mezi Afrikou a Evropou a vyzval k budování jednotnějšího světa a většího odhodlání k dialogu, který respektuje specifika každého národa a každého občana. Hodnota a tolerance. V projevu kardinála Parolina zazněla také vzpomínka na nového světce Charlese de Foucault, který se vydal do Maroka a jehož přítomnost měla velký vliv na katolickou církev v Magrebu a dala vzniknout mnoha iniciativám, které konkretizovaly výzvu druhého vatikánského koncilu k dialogu s ostatními náboženstvími, zejména s muslimy. Maroko, uzavřel státní tajemník, je země bohatá na krásu, která byla vždy místem setkávání civilizací a vyznačuje se tradicí tolerance. Jsem přesvědčen, že jako věřící musíme s radostí uznávat náboženské hodnoty, které máme společné. Ideologie a pouhá hesla nám nepomohou čelit problémům každodenního života a společnosti. To dokáží pouze duchovní a morální hodnoty a to díky Bohu a jeho milosrdenství. Takže toto poselství vyšlo na oficiálních stránkách, informačních stránkách Vatikán News 17. května 2022. Pustím vám nyní trochu hudby po těchto informacích, to bude opravdu potřeba. Skladbu nám poslal přímo autor Josef Kupčík, Love Beat, mává váš vlajkama.